Cyklistická zóna je ideálním řešením pro vedlejší ulice s významnou cyklotrasou. Umožňuje cyklistům využívat celou šířku vozovky. Zatímco automobilový provoz není zcela vyloučen, ale je omezen. Řidiči musí být opatrní a respektovat cyklisty, kteří nesmí blokovat jejich průjezd. Maximální rychlost je zde 30 km za hodinu. Ulice je uspořádána tak, aby byla jízda cyklistů komfortní a bezpečná. Vizuální prvky jako podbarvení vozovky zdůrazňují cyklistickou prioritu. Cyklistické zóny podporují rozšíření chodníků, zlepšení pěší dostupnosti a doplnění zeleně, což zvyšuje kvalitu života v městských oblastech. Tento koncept přispívá ke snížení emisí a hluku a podporuje aktivní mobilitu.